Tak kde pak to sem? Sakra, jsem se nepodíval na předešlý video, nevím kam mířím, ale mám takový dojem, že mířím blbě. Protože já musím mířit. Au, sakra, někam na rovinu. Jau, co je? Pavouk. O bože, zase neslyším zvuky. To je tak, když spustím Minecraft a až teprve potom přepnu výstup ve Windows. A takže kam já to musím? Já to musím sem, tímhle směrem. No. A že bych to přežil bez zvuků? Já nevím, jestli budou ve videu. No, tak dojdu aspoň někam kousek. Když tady to sestřelím, no, pak se podívám, jestli to bylo slyšet. Takhle to dojdu sem. Počkat, ještě se podívám, co tady mám. Hromadu krámů, samý železo, to znamená, že nesmím umřít. To by nebylo vůbec dobrý. No. No. A jak se na tom s brněním? No, hlava mi za chvíli bouchne, ale celkem je to dobrý. Nerozbitnost 3. No. Já dojdu ještě kousek bez toho zvuku. On možná ve videu bude, no, ale... Já nemám postel. No, nevím ani, jestli by bylo chytrý tu postel. No, možná by to bylo chytrý se tady vyspat. Tady bych náhodou chcípnul, tak bych se objevil. Creeper, cukání. A je, už to začíná, už to zase začíná. A teďka to cuká, protože kopíruju na flešku nějaký co. A kostlivec. To ne, to musím si zapnout zvuk.